Evropská středověká literatura Pojem středověk je užíván pro období od 5. století od rozpadu západořímské říše do konce 15. století, od kterého se datuje novověk. Tato doba válek, moru a křížových výprav panovala nejistota. Základní ideologií bylo křesťanství se sformulovanými dogmaty a rozdělením na tzv. trojí lid církev, šlechta, poddaní. Výhradní postavení ve všech oblastech lidského života měla církev. Vzdělanost byla též v rukou církve, číst uměli kněží. Společným znakem středověké literatury jsou náměty z Bible či Antiky. Hrdinou je světec či mučedník, rytíř či král, často idealizovaný. Cílem literatury je vychovávat, poučovat, dojímat, až posléze bavit. Důležitý nebyl obsah, ale forma. Autory většinou neznáme, díla se často nedochovala celá. Zpočátku se díla psala latinsky, řecky nebo staroslověnsky až od 12. století v národních jazycích. Později vlivem křížových výprav pronikají do literatury dobrodružné a exotické motivy. Literatura byla šířena hlasitým přednesem číst a psát umí jen kněží, pro zapamatování byla většina děl veršovaných. Po hradech a zámcích putovali tzv. trubadůři, truveři a minesengři, profesionální potulní přednašiči, básníci, zpěváci. Za doprovodu struného nástroje přednášeli, pěly, odtud trubadurská poezie, milostná či společenská tématika, dvoření se krásným bohatým dámám, dvorská lirika. Typickými útvary byly pastorela, pastýřská milostná píseň, epistola, básnický list, alba, svítáníčko, jitřní píseň. Středověká literatura se obecně člení na dva hlavní proudy. Duchovní a světská Duchovní, Duchovní lirika, modlitby, žalmy, hymny, kancionály. Duchovní epika, legendy soustředěné v pasionálech. Duchovní drama, biblické hry, pašie. Světská. Světská lirika, dvorská, milostná písně, svítáníčka. Světská epika, eposy hrdinské, rytířské, romance, cestopisy, kroniky. Světské drama, frašky, interludia. Francie. Píseň o Rolandovi. Nejproslovější francouzský hrdinský epos líčí časy Karla Velikého. Roland velí zadnímu voji křížové výpravy, je zrazen, padne do léčky Saracénů. Je drcen, ale rytířská hrdost mu nedovoluje zatroubit na pomoc. Nakonec zatroubí na kouzelný roh olifant, bo je marný, ale praskne mu tepna na spánku. Karel Veliký přijede, nepřítele porazí, ale Roland umírá. Každá z postav stělesňuje určitý morální postoj, tak je její jednání předem dáno, křesťan hrdina, pohan zbabělec, zráce. Dramatičnost je budována kontrastem věrnosti a zrady, křesťanství a světa nevěřících. Píseň oslavuje rytířskou čest, statečnost, oddanost. Skladba opěvuje hrdinské činy rytíře Rolanda. Oddaní a stateční bojovníci jsou idealizovaní. Představy o ideálu rytíře se prolínají s obrazem křesťanské etiky, dokonalý hrdina rytíř je odvážný, věrný svému pánu i bohu a pohrdá smrtí. Tristan a Izolda Podle keltské legendy příběh nešťastné lásky dvou lidí, tragický konec. Anglie Beowulf Staroanglický epos z 8. století vzniklý na základě germánské pověsti, nejvýznamnější dílo staré anglické literatury. Jej v Dánsku v pátém století řádí tam bažiná příšera Grendel, mladý hrdina Beowulfí zabije a pak se vrátí do své země getu a stane se králem, poté jeho zem sužuje drak, Beowulf ho zabije, ale sám přitom umírá, po skončí jeho pohřbem. Život jedince je v rukou osudu, Beowulf vyjde do bitev s tím, že nikoli on sám, nýbrž osud rozhodne o výsledku, filozofie hluboce zakořeněná v severské tradici. V básni se mísí severské a křesťanské morální soudy jsou vynášeny z křesťanského hlediska. I Grendel je jako potomek bratrovraha Kajna zařazen do křesťanství. Španělsko Píseň o Sidovi Hrdinský epos opěvuje udatnost španělského národního hrdiny Sida v bojích proti Maurům. Sice nepohodne se svým králem Alfonsem a musí proto odjet ze země, aniž by si s sebou mohl vzít svou rodinu. Následně posílá králi dary a prosí ji, aby mohla jeho žena a dcery přijet za ním. Král to dovolí. V době, když jsou sidovi dcery dostatečně staré, o ně požádají infanti karionští. Infanti jsou však zráci a jednoho dne požádají, zda by si mohli své manželky odvést na svá panství. Dostávají sidů v souhlas, neváží si však svého tchána, pokusí se ho zradit a nakonec skoro ubíjí jeho dcery k smrti. Že nám se ale podaří přežít. Sit je strašlivě rozezlen a domáhá spravedlnosti. Výsledek sporu určí souboj. V bitvě vyhrává Sit a jeho družina, infanti s ostudou otáhnou na svá panství a již nemohou nikomu škodit. O Sidovi dcery tentokrát požádají španělští princové s tím, že je budou věrně ctít a navždy chránit. Sit vyhraje ještě mnoho bitev a jeho jméno se navždy zapíše do španělských dějin. Německo. Píseň o Nibelunzích. Doudílný hrdinský epos vrcholné dílo středověké německé literatury. Nibelungové mýtické bytosti, hlídači a vlastníci pokladu. Hrdinou princ Siegfried, který poklad získá, ale je kvůli němu zavražděn, pomstí ho jeho žena Kriemhilda. Rusko. Viny epické písně o historických událostech staré Rusy, hrdiny jsou odvážní bohatýři. Slovo o pluku Igorově. Staroruský hrdinský epos líčící neúspěšné tažení knížete Igora proti Polovcům konec 12. století. Kníže Igor se vydává na tažení proti Polovcům. Po vítězství nad Poloveckým předvojem je v následující bitvě Igorovo vojsko poraženo a kníže Igor je zajat. Na ruskou zemi padá velká tíha neštěstí, ruské ženy naříkají nad muži padlými v bitvě. Sám veliký kníže kijevský Svatoslav spěchá Igorovi na pomoc a vyzývá ostatní knížata, aby se také vypravila do boje odčinit Igorovu porážku. V jedné z nejliričtějších částí eposu marně vyhlíží Igorova chotě svého manžela a ve svém žalu zaklíná slunce, vítr i řeku Dněpr, aby jí vrátili milovaného muže. Na konci vyprávění se Igorovi podaří ze zajetí uprchnout, celá zem se raduje a Igor děkuje ostatním knížatům i jejich družinám, že zemi zbavili nebezpečí. Island. V severské literatuře je typická sága. Eda. Staroislandská sága sbírka mytologických a hrdinských písní. Kalevala. Výčí v rámci fiktivního setkání dvou nepojmenovaných pěvců všechny příběhy z finské mytologie je velmi podstatnou součástí finské národní hrdosti, mnoho jejich pasáží bylo zhudebněno a tiž klasickými skladateli nebo moderní hudbou. Přímou inspiraci severskými eposy přiznával Tolkien při tvorbě středozemě a v ní odehrávajících se příběhů Hobbit a pán prstenů.